Dámy a pánové, vítám vás na další tiskové konferenci klubu zastupitelů KSČM ve Středočeském kraji, která je věnována 9. zasedání zastupitelstva Středočeského kraje. Mimo mě bude hovořit i pan zastupitel Pavel Hubený a k dispozici bude i paní zastupitelka Jiřina Fialová, případně další zastupitelé, kteří v současné době čekají tady vedle, protože tu máme trochu méně místa, abychom se sem všichni vešli. Nejprve mi dovolte upozornit na jednu tabulku, jeden graf, který jsme připravili. Je to vlastně přehled, jak je čerpán fond hejtmana v závislosti na okresech, kam ty prostředky jdou. Je to důkaz toho, že my to trvale sledujeme, i když to není hlavní bod dnešního jednání, tak prostě sledujeme to a budeme to sledovat i nadále a budeme vám ty grafy samozřejmě i dále potom poskytovat. Jak se to bude analyzovat, co si z toho vezmete, to nechávám na vás. Je tam ale jednoznačně vidět, že ten fond hejtmana není zaměřen na rovnoměrný rozvoj kraje, ale že některé okresy dostávají znatelně více než jiné. Dovolte mi se tedy nejdříve vyjádřit k většině bodů, které nemáme problém podpořit, například koncepce rozvoje cyklistiky nebo marketingový plán Centra cestovního ruchu. S tím určitě budeme souhlasit, i když bychom mohli polemizovat v řadě priorit. Počítá marketingový plán se sdělujími kartami, které máme v programu, takže to nás také těší. Mohli bychom samozřejmě kritizovat i některá neúplná data, například v otázce ubytovaných hostů v kraji, protože jsou tam uvedeny pouze hosté, kteří bydleli v ubytovnách hotelového typu a nikoli třeba v těch nízkokapacitních penzionech a tak dále, a těch je ve Středočeském kraji docela dost. Jsme rádi i, že bylo vyslyšeno naše volání po tom, aby krajské rozhledny nebo turistické areály spravovala právě tato instituce. Dnes se to aktuálně týká Křížovky anebo areálu sportovního na Vrchbělé. Jsme také rádi, že v plánu investic přibývá vlastních investičních záměrů, takže se pomalu rozpouští ty prostředky, které tam byly nahromaděny ze sociálních daní, a že přibývá tedy projektů zásobníků. Nicméně kritizujeme, že přestože tam ty prostředky jsou alokované, tak se vlastně nic nestaví, nic netvoří, spíše dobíhají akce z minulých let. Je to vidět i vlastně v materiálu, který dává přehled hospodaření kraje za první pololetí, kde je vyčerpáno pouze 6% alokovaných prostředků na investice, a vlastně i z toho podrobného přehledu je vidět, že se čerpá hlavně ve zdravotnictví a dopravě, což jsou vlastně projekty, které byly rozjety ještě za minulé vlády. Kdybychom odečetli to zdravotnictví a dopravu, tak je to procento o mnoho ještě menší. Důležité je, že jako klub chceme zařadit nový bod, a to informace o postupu při integraci veřejné dopravy, zejména tedy v souvislosti s tím, co se dělo na Kladensku. Začátek školního roku byl pro mnohé faktový, respektive zejména týdny těsně před. A my jsme se sice z tisku dozvěděli, že nevině dopravce, že byla činěna nějaká opatření, ale chceme se konkrétně zeptat na analýzu té situace, jakou roli se hrál kraj, proč byl zvolen takový nevhodný termín na přelomu právě začátku školního roku, zda neselhala komunikace s dopravcem, co kraj dělá, aby se něco takového neopakovalo i v dalších částech kraje a tak dále, a tak dále. Ta situace byla totiž doopravdy chaotická v mnoha ohledech, nebyla celá řada autobusů, podle médií až 500. Důležité je ale, že nikdo neinformoval ani cestující, takže tam stáli a mrzli a nebylo to vůbec jednoduché. Nefungovaly a dosud ani nefungují na 100% ty odbavovací a technické systémy, takže se často stává, že jednu cestu jedou cestující za 24 a druhou cestu zpátky stejnou za 32 a tak dále. Samozřejmě chápeme, že může být vyšší nemocnost řidičů a tak dále, ale prostě Kladno mělo dostatek času, aby se na tu situaci připravilo. A i dnes se setkáváme na cestách s tím, že řidiči nejsou proškoleni, aby odpovídali na základní otázky cestujících, jakým způsobem cestovat, kolik a tak dále. Zajímavé tak je, že vlastně ten dispečink nemohl sledovat vozy, jestli byly nebo ne, že až třetina vozů nemá v sobě GPS, takže i to je věc, která by třeba mohla být ošetřena ve smlouvě, aby vlastně byl větší přehled o tom, jak ta doprava konkrétně probíhá. Tak a nyní předávám slovo Pavlu Hubenému,
který bude hovořit v dalším tématu. Tak já všichni vás tady moc vítám, jsem rád, že jsme se sešli, aby jsme nějak vám přednesli naše výstupy a nějaké návrhy. Já bych v první řadě hovořil o té centrále cestovního ruchu ve Středočeském kraji. Já jsem ve funkci radního pro majetek a předtím předsedy komise majetkové dlouhodobě usiloval o to, aby některé zbytné majetky, to znamená zejména bývalé rekreační objekty, které byly pod různými sůstkami, zůstaly v majetku kraje, aby se tyto objekty neprodávaly, aby dva, tři vytitované objekty hodné technického stavu byly využívány pro zaměstnance Českého kraje, případně byly nabídnuty obcím a městům k využití pro školy, školky, letní pobyty a další věci. Finesa byla v tom, že skutečně tam se rekreovaly, protože tyto objekty byly pod správou sociálních služeb nakladně, tam to bylo s plnou penzí za 300 korun za den, v podstatě to znamená za 100 korun za týdenní rekreaci na třech sektorách u Merenských Lázních nebo v Albrechticích. Pak máme ještě Josefu Hůlu a další případně hodné objekty. Co nepodařilo se mi to bohužel zrazovat tím, že nebylo v podstatě pod kterou organizaci příspěvkovou kraje to dát. Různě se to dávalo pod školy a samozřejmě to pro ně bylo něco navíc a proto to nefungovalo. Jestliže teď jsme vytvořili tu centrálu cestovního ruchu a dáváme pod ně Vrběla, dáváme pod ně v podstatě i Čížovku, nevidím důvod, proč to hodně nedat i tyto dvě, tři zařízení, protože zájem o tuzemskou rekreaci je čím dál tím větší a když by byla finančně dostupná, tak je to veliká výhoda. Spoustu OPSek nás třeba žádá o příspěvek na nějaký akce ubytování někde, protože bychom měli dávat jako kraj dávat peníze, když můžeme poskytnout to ubytování těchto zařízení. Já si myslím, že to je věcné, že samozřejmě nejsme jako kraj cestovní kancelář. Na druhou stranu, proč bychom neudělali něco pro naše zaměstnance a pro lidi v rámci obcí Českého kraje. Takže tam já jsem to přednesl už komisi majetku, nebyl tam k tomu příznivý náhled na tuto věc, ale samozřejmě na to budu upozorňovat dále a pokusím se tuto věc zrealizovat, protože když jsme ještě zdívali jako radnice Českého kraje po ORPčkách do jednotlivých okresů, tak všichni starostové, kteří to slyšeli, to vítali. To znamená, že skutečně má to oporu nebo podporu i ze strany starostů obcí Českého kraje. Dalším problémem, a ten se týká vyloženě mé parkety, je v podstatě Buštěhrad. Víceméně Buštěhrad je dlouhodobá kauza, víceméně bez našeho nějakého velkého vlivu. Buštěhrad byl převeden na Středočeský kraj, bylo tam plánovány nějaké vzdělávací a reprezentativní prostory. Od začátku ten projekt nebyl ideální. V každém případě se do tohoto objektu víceméně ta rekonstrukce byla zahájena rekonstrukcí přilehlého parku. Tato rekonstrukce přilehlého parku stála asi 48 milionů korun, s tím, že se tam ještě pak vkládaly další prostředky a teď ještě se tam zase vkládají další prostředky. Já skutečně si myslím, my jsme projednávali v minulém volebním období ještě tady s panem Štětkem, situaci se starostkama Buštěhradu. Jak bývalá starostka, tak i současná starostka víceméně viděli, že ta situace potřeba řešit a dali nám vysloveně souhlas tím, že kraj se pokusí tyto objekty prodat za podmínek, který si stanovilo město Buštěhrad. Město Buštěhrad tam chtělo využívat ty reprezentativní prostory a všechno tohleto. Takže v tomto smyslu se ta věc zajišťovala, nicméně teď jsme byli svědkem toho, že paní starostka a zastupitelstvo Buštěhradě změnilo názor s tím, že tento objekt je zpátky převést, že jsou schopni si ho postupně zrekonstruovat. Mně se ten záměr nezdá ideální, ale to je věc zastupitelstva města Buštěhrad, do toho určitě nechceme ani nemůžeme mluvit. Nemám vůbec problém jim to převést, ale mám problém s tím, že do usnesení komise majetku to doporučila, ale teď to bylo vyškrtnuto z usnesení zastupitelstva, takzvaná nesizitelnost. To znamená, my přece, jestli jsme tam vložili 48 milionů, tak nemůžeme převést majetek s tím, že město to během, já nevím, dvou, třech měsíců někomu prodá. Tím bychom způsobili kraji velkou škodu. To znamená, že jestliže jsou tam ty úmysly čestné ze strany města, nevidím jediný důvod, proč by se město mělo bránit tomu,
aby v podstatě se do toho usnesení ta přesně dala. Jinak myslím si ty e-maily, které nás zahlucovaly z různých stran, aby jsme podpořili převod zpět na Duštěraby, je zbytečné, protože skutečně kraj proto nemá využití, nikdy jsme to netvrdili a jediné řešení bylo skutečně to nějakým způsobem prodat za podmínek toho Duštěhradu. Opakuji se. Poslední, máme tady potom ještě, já budu ještě vystupovat v rámci teda kraje k rozpočtovému opatření, ale to je věc v podstatě vedlejší. Jedním z velkých problémů i minimalizovaných je v podstatě kotlíková dotace. My v podstatě to první kolo bylo zahájeno v podstatě ve chvíli, kdy jsme seděli teda na kraji. Bylo tady schváleno celkem 4303 úspěšných žádostí. Pak teda bylo vyhlášeno druhé kolo, už za současné teda vlády na kraji. A tady bylo schváleno 424 úspěšných žádostí. Ale vznikl tam ten problém s těmi žádostmi doručených těmi messengery, to je další 187 žádostí. Středočeský kraj vymyslel to, že v podstatě šáhne někam do šuplíku, vydá dalších cirka 25 milionů a zařadí těchto 187 žádostí v podstatě do této druhé výzvy a k vyhodnocení. Samozřejmě je to asi takový jednodušší řešení, než celou soutěž zrušit a vypracovat ji znova. Samozřejmě bylo by to velice problematické, že to někteří lidi stáli třeba nevím, 24 více hodin a my jsme to teď zrušili. Zase na druhou stranu ptal jsem se pana radního, když by ten messenger přinesl 500 žádostí v tom pitlíku, tak jak by to udělali? Že by měl všichni jeden čas, tak by pak musel udělat karolovskou rozhovačku. Takže samozřejmě tento postup je absolutně špatný. A zatím jsme se nedozvěděli, proč někteří lidé věděli, že to můžou dát messengerové, nemusí tady stát a někteří to nevěděli, tak to nám zatím nikdo nevysvětlil. Jo. A ani přesně z kterých prostředků se těch 25 milionů veme, snad z grantů kraje, ale samozřejmě ty prostředky budou chybět. Tam je určitý problém s tím, že i z těch 4303 žádostí, které byly schváleny v prvním kole, zatím bylo zúřadováno pouze asi 1400, to znamená 2904 zatím nebylo proplacen. Tam hrozí určitý finanční sankce ze strany žadatelů a je to situace, že skutečně bohužel nemám podklad, kolik těch žádostí ještě bylo vypořádáno za předchozí vlády, pak už za současný, ale za rok vyřídit v podstatě pouze 1000, když to odhadnu žádostí, je velice málo a tímto tempem v podstatě by se to řešilo ještě další 3 roky. Jo. Takže teď se tady hovoří o tom, že se nějak posílí aparát, teď to vyhodnocí a podobně, ale je to velice zdlouhavé a těm zde opravdu to nebezpečí, že samozřejmě, jestli někdo koupil hotel už před rokem, rokem a půl a teď bude čekat další rok, 2 roky na to, až mu někdo zaplatí, mnohdy si ty lidi na to i půjčili. Já jsem namítal, že samozřejmě ta elektronické podání je relativně takové, že neblokuje lidi tady před úřadem na židlích a podobně. Zase ale jako podle mého mínění není to úplně 100%. Protože kdo žádá většinou o tyto kotlíkové dotace? Většinou žádají starší lidé, starší člověk, buď počítač nemá v podstatě, anebo jo, má ty velké firmy zase si jsou schopni opatřit opakovače podávání těch žádostí, protože já mám jako starosta zkušenost, že když se dávají krajské granty, tak server je zablokovaný, když tam nedostanete. Já jsem podával žádost třeba o půlnoci, abych vůbec se na ten server dostal. Takže zase je tady obrovské znevýhodnění této kategorie lidí. A já se domnívám, že skutečně spravedlivý systém by byl takový, který by zohledňoval sociální poměry těchto žadatelů. To znamená spíš to řešit přes sociálku, přes nějakou sociální potřebnost těchto lidí a rozlišovat lidi, kteří v podstatě bez problémů jsou schopni si hotel koupit a pak lidi, kteří skutečně v podstatě to je pro ně obrovská investice. Tak já děkuji a protože čas chvapí, tak dávám poslední dotazy. Tak se
zeptal jako ČTK hned na ten graf, který jste tady úvodem prezentoval, že si máme úsudek udělat sami. Jsem si samozřejmě všiml, jako, když se to jsou jednotky korun, teda tohle to tam. Ano, to jsou korun. Že za Benešovsku je tam jako poměrně jako převáha proti ostatním, ostatním okresům, tak jestli třeba budete se ptát paní Hejtmanky, v tomu tak je, a nebo případně, jestli máte nějaké prosrovnání, jaká situace byla třeba před rokem, aby jsme si dali představu, jestli tam je nějaký trend, jako, nebo jestli... No, vím, že před rokem to bylo tak, že vlastně byly alokovaný částky stejné pro všechny okresy. Aby tento Mejtmana byl vlastně rozdělán rovnoměrně. No. Máme spoustu dat, které analyzujeme a teď ještě není čas asi to vyhodnocovat, protože není uzavřený rok nebo rok vládnutí, čili to budeme vyhodnocovat později, to vlastně průběžný stav. Já to už na tom nejvíce první obecně. Jasně. Ale vůči paní Hejtmance nebudete znášet nějakou interpelaci v vlastnictví? Dnes, ohledně fondu Hejtmana, určitě ne. Maximálně, co vím, tak může některý zastupitel náš vystoupit k fondu Hejtmana, který se týká obcí. No, protože obce prochází ještě zastupitelstvem, oni se jim přidělují prostředky, takže to se bude řešit na ještě zastupitelstvu. Fond Hejtmana jako klasický, tak stačí pouze souhlas rady. Ještě si bych se mohl zeptat pana Hubeného, no. Já jsem možná špatně poslouchal, nebo jste to neříkal, ty rekreační objekty, které byste chtěl, aby si jako by zůstaly pod tou, byly pod tou centrálou, jestli byste mohl vyjmenovat nějaké příklady. Ty objekty jsou zařazeny do zbytné majetku Středočeského kraje, v podstatě nejsou využívány jednotlivými příspěvkovými organizacemi a z těch, které jsou opravdu velice a byly v dobrém stavu, tak jsou to tři sekery u Mariánských lázních, jsou to Albrechtice, je to i Josefův dům z těch třech. Nechtěl bych těch objektů daleko více, ale samozřejmě spravovat velké portfolio těch objektů by bylo náročné. To znamená, já si myslím, že třeba tyto tři objekty by plně postačily pro potřeby jak kraje, tak případně i těch škol, školec a OPS a dalších věcí. A aktuálně to kraj už jako nabízí prodej? Aktuálně se pokouší kraj, byl teď v poslední majetkové komisi, prodat třeba ty objektice. Jo, což říkám, je zařízení ve velice slušném stavu, jestli mezi tím nebylo vybydleno. Do poslední chvíli jsme tam drželi ty správce, aby nedošlo k rozkradení, je tam výborně vybavená kuchyň. Samozřejmě nejsou to žádná luxusní zařízení. Jsou to v podstatě poplatná v bývalé době, nějaké velké prostředky tam nedávali, ale mě osobně, když jedu někam se rekreovat, jde o okolí, příroda, využití, nejde mi o to, abych spal v čisté posteli, ale nejde mi o nějaký luxusní, aspoň osobní. Že? Samozřejmě ta klientela by byla rozdílná, samozřejmě kdo chce nějaké a má na to zařízení, tak ať jde do nějakých hotelů, ale tady si myslím, že to opravdu vadilo mi třeba, že naše děti jezdí do Alp, což je finančně náročné a nemohli stočný dobrý v rámci ročníku, aby jsme nevyužívali tyto naše zařízení, aby jsme ty lyžařské kurzy dělali v podstatě za daleko levnější prostředky za režijní náklady v našich zařízení. A byly to objekty nějak nedávno ještě využívány? Tyto objekty v podstatě byly využívány v této chvíli, bohužel jak se přesouvaly, tak asi dva roky, tuším, že využívány nejsou právě z toho důvodu, že se hledalo, kdo by je spravoval, kdo by zajišťoval víceméně vůbec to využití. Jo, nebylo možné žádná organizace to nechtěla, ale teď právě se vytvořila ta centrála cestovního ruchu, což bere si pod sebe vrch Bělou, obrovský projekt, bere si pod sebe Čížovku, takže samozřejmě se tady naskýtá prostor, aby si pod sebe vzala i toho rekreační zařízení. Děkuji, další dotaz. Na Lovkovský zvěř, jak se vidí to, já bych se ještě přece navrátil k tomu APL-u grafu. Když zatím nebudete, nebudete naštít s paní Hejtmankou polemiku o tom, proč ten sloupeče podřel je zrovna tak vysoký, máte nějaký tip na nějaký záměr, který byl podpořen, který si myslíte, že by si krapovou kulturu ani nezasloužil? No, o tom to asi není, že on tam my máme samozřejmě seznam těch projektů a je to v kompetenci rady kraje, které záměry podpoří, jsou v
fond Hickmana má jasně stanovená pravidla, že jsou různé oblasti, ale dá se mu to zahrnout v podstatě hodně široké spektrum činností, od činnosti spolu, nebo tak až třeba i po vybavení různých institucí. Takže tímto směrem bychom nešli, spíše se zaměřujeme skutečně na objem těch prostředků. Jestli já nevím, můžu, tam samozřejmě máme prostě výčet, že, těch, kam se to poskytlo. Jak jste říkal, ve chvíli, kdy skutečně přijde na nějaký markantní případ, kdy došlo k nějakému špatnému využití těchto prostředků, tak určitě na to upozorníme, to v každém případě. Já bych se ještě zapomal hodně vás. Zmiňoval jste vrch Bělou, jak se oni bude středočeská centrála turistického ruchu starat, víte si s nima zakladniknout? Tam ty Čížovky víceméně bylo zároveň předloženo to, že se dlouhodobě bezplatně pronajme tento objekt obci, přilehla teď nevím teda její jméno, ale tam by se o to v podstatě o tu údržbu starala ta obec, to znamená, že oni by měli majetko pod sebou, ta centrála, ale bylo by to na základě smlouvy převedeno na, nebo provozování té obci. Vrch Bělá se bude zatím majetkově pod tou centrálou, ale řeší se několik návrhů, byla na to udělána nějaká technicko-ekonomická studie, jak tam dále postupovat, protože současný stav je nedobrý, v současné chvíli tam hotel, který může přinášet prostředky, je pronajmout, a ty inlineové dráhy, další to příslušenství, které ale ty uživatelé hotelu tam užívají, v podstatě je pod krajskou správou Budsovnice. Takže tam náklady nese kraj, ale de facto ten nějaký zisk v podstatě nese ten nájemce toho hotelu. Takže spíš se řeší to, že by to celé v podstatě bylo i provozováno s českým krajem, to s tím té centrálu. Takže máte ještě dotazy, budete asi všichni přítomní i na zasedání, takže tam i tam v průběhu budeme vystupovat, takže případně vám pojďme další dotazy v průběhu zasedání. Děkuji vám za vaši účast, za příjemnou účast a děkuji vám všem příjemný den a uvidíme se buď ještě dnes, nebo na příští.